Riot jako společnost vyrostl úplně neuvěřitelně rychle a League of Legends, což byla hra, kterou vyvíjelo pár lidí a byl to vlastně free-to-play experiment v té době úplně nepochopitelný, že jo, hra, do které investovalo spoustu lidí, spoustu času, tak měla být zdarma, založená jenom na mikrotransakcích, které nejsou povinný, to bylo absolutně šílený. A LoLko hraje už 8 let. Hraje už 9 let. A hraju LoLko od 4. sezóny. 6. rokem už. Ono, když jsme začínali, byl to takový divoký západ v tomhle směru, protože to nic nebylo ještě jako přesně určeno, nebyly žádné návody, prostě jsme hráli. Neboli ještě vtedy dostupné tak ty počítače a zahrát si s nějakými kámošmi, to bylo nereálné, nedalo se prostě zapnout si hru a hrát. Že museli jsme se stretnout nějaké herny? Tak na začátku jsme měli rodinný PC, na kterém jsme se střídali s bráchou vlastně. Jelo to, občas se to sekalo, tak na to se v té době nehledělo. Tak ze začátku jsem hrával na hodně špatném počítači, kde jsem měl tak 30 FPSek. Nebylo to nic moc, internet mi vypadával, bylo to docela složité, ale i s takovýma podmínkama jsem dokázal dát Diamond. Já jsem měl kamaráda a vždycky jsme šli k němu, on bydlel ob jeden barák a hráli jsme Twisted Tree Line a hráli jsme tak, že jsme vzali Twitche, on začal, hrál první, jakmile umřel, tak jsem mu vystřídal a takže jsme se točili. Neměl jsem žádný kamarády, co to hráli nebo tak. Pamatuju si, že jsem hrál Branda a Ryzena na 3v3, ale to je tak asi všechno, někdy v sezóně 2. Až v sezóně 3 jsem to začal víc hrát a zjistěval jsem, co jsou rankedy a tak. To znamená, že v momentě, kdy jsem viděl, jak se ta firma o to stará, co dělají a jakým způsobem přistupují ke komunitě. Jakým způsobem je strukturovaný ten e-sport, to si myslím, že tady nemá obdoby. A co za komunita se tvoří okolo mě, tak jsem začal uvědomovat, okay, tohle bude možná trošičku něco jiného. Vlastně asi nakonec to vyžadovalo trochu času tu hru pochopit a udělat si k ní nějaký vztah. Na začátku vůbec nikdo netušil, že na něčem takovýmhle se dá vůbec založit kariéra. Když jsem začal hrát LoLko, tak jsem si chtěl kupovat nějaký skiny a řekl jsem si, že by bylo super si jako přivydělat. Tudíž jsem začal psát na web o LoLku a teďka se tím v podstatě živím jako redaktor. No tak moje práce je editor pro Xnapiho, což měl nebýt LoLka, tak to prostě není, že jo? S mým snem byl cosplay na Ahry. Můj první cosplay ze světa League of Legends byla právě Jinx. Jako hlavní úspěch, který mám spojený s LoLkem, je to, jakou komunitu jsem si vytvořila během streamu. Jako LoLko, to, že se mohlo stát mým životem, tak je to nejlepší, co se mi stalo. A na tom komentování právě miluji, že můžu být tou aktivní součástí, že můžu těm lidem dávat ty emoce, dávat tu moji lásku k té hře. Přátelé, kamarádi, tady ve Svitavách, anebo doma u streamu, nebo odkudkoliv, odkud koukáte. Moje rodiče mě z začátku moc nepodporovali, spíš to odsuzovali, protože jsem byl prostě mladý kluk za počítačem a moc toho nebrali. Ale pak jak mě viděli, jak jsem jakoby v tom dobrý, protože jsem jim to ukázal a ocenili to a začali mě pomalu, ale jistě podporovat. A to bylo zlatý. Nikdy jsem si nemyslel, že se budu LoLkem živit nebo jinou hrou, ale věděl jsem, že za tvrdou dřinou je vždycky nějaká odměna a najednou pobírám peníze za hraním LoLka. To je super. Měli jsme s naším týmem v roce 2011 až 2013 obrovské úspěchy. A jedeme na turnaj do Dánska Copenhagen Games, kde se stává v čele s Herdinem. Tehdy strašně pomohlo, že začal točit, měl zálibu prostě stříhání. Následně začal komentovat scénu vlastně v rámci vole. Páni a gentlemanové, vítám vás u prvního video Týdnu legend. Jmenuji se Herdin a mám pro vás bohužel špatné zprávy. Pořád se ruší, protože se mi rozpadl tým. Na tom jsem tak nějak nabral tu fanbase a pak už jsem začal být takový spíš bavič. On potom vlastně to nejlíp, jak mohl, uchopil a vlastně vybudoval svou vlastní obrovskou komunitu. Takže jako Herdin, za mě jedna z největších osobností, která kdy prošla je sobou.
Pavle, jak se zatím daří tvému týmu? No tak zatím jsme hráli proti jednomu týmu a dařilo se docela dobře. Moje první profi akce byly iGames, nevím, který to byl rok, možná 2017. Hráli jsme ve finále proti Extatusu, kde hrál vlastně Patrik. A taky první akce, kde moji rodiče vlastně viděli, že to má smysl, protože tam bylo publikum. Hodně lidí jako na té stage, pro moje rodiče to bylo hodně lidí a skandovali tam. Takže viděli, že to má potenciál. A vlastně jsem chtěl hrát Felicii na ten největší úrovni, co jde v Evropě. A jakmile se to podařilo, tak jsem byl unešený. Hodně tvrdě jsem pracoval, abych hrál dobře, ale postupem času vám už to přijde normální. Jako vždycky, když něčeho dosáhnete, pak už vám to nepřijde tak velké. Věřte tomu nebo ne, jak jsme říkali z Hitpoint ligy, až do nejlepšího týmu v Evropě, protože to přesně dneska Mad Lions jsou. Matyáš a Marek, naši dva čeští hráči, dokázali něco neuvěřitelného a jako první hráči této národnosti vyhrávají Evropskou první ligu, v našem případě LEC. A bez pochyby se zapisují do dějin League of Legends. Tím, že jsem LoLko hrál od úplného počátku, nebo víceméně od počátku evropských serverů, jsem byl vlastně požádaný, jestli bych to nemohl jako odstreamovat, protože moc lidí, kteří aspoň trochu té hře rozumí, neměli počítač na stream, aby těm lidem řekli, teď se bude hrát semifinále, teď se bude hrát finále, a pak třeba těm rodičům, co sledovali ty jejich ratolesti hrát, že jo, tak abych jim když tak řekl, teď vyhrávají, teď prohrávají a tak dále. No a z tohohle se vlastně omylem stalo moje první komentování. Jo. To nebyl vůbec záměr. Já jsem byl jenom požádaný, ať přenesu ty hry. Sniped by Rikitan na obrovskou vzdálenost a leď Gordy, prasolet, aktivuj se, Gornagal odlítá pryč, very nice. Tak všichni samozřejmě jsou za to, že SKT potvrdí svůj favorizovaný post a ujmou se vítězství, já si ale nemyslím, že je to až tak jednostranné. Ale ten důvod, proč jsem začal takhle aktivně streamovat před 5 lety, tak byl vlastně jenom ten, aby víc lidí koukalo na moje komentování. Ten stream byl úplně jako vedlejší produkt a vlastně jenom taková střela prázdna. Tak moje kariéra začala právě tak, že jsem nejdřív kreslila ty věci do LoLka a díky tomu, jak právě lidem se líbily ty věci z LoLka, tak jsem dostávala hrozně tu motivaci a to mě pak nakopávalo pracovat prostě víc a dávalo toho víc energie a času. Začala jsem dělat fanarty, když jsem byla mladší, jelikož mě to velmi bavilo a bylo tam spojení všeho, co jsem měla ráda. Ať už to byly hry, ať už to byl gaming, ať už to bylo kreslení, tak tam byl takový úžasný midpoint, kde bylo pole působnosti pro mě, které bylo čistě mé. Spolupráce s Riotem byla svým způsobem splněný sen. Jako bylo to neskutečný pocit, protože když člověk začíná tím, že si dělá jenom nějaký hloupý fanarty a vůbec jako netuší, jednoho dne bude tohleto dělat, kdybych to řekla tý svý já z těch let 2013-14, tak by mi nikdy nevěřila asi. A hlavně potřebuji nějakým způsobem jako už ty palici dát vědět, že kreslíš skoro 7 let, už ses něco naučila, měla bys si prostě jako poplácat a říct si, jsi dobrá a ne být nešťastná, že ti to jednu chvilku nějak nejde. Já, když jsem chtěl začít dělat tuhle práci, tak už jsem začínal v 15, že vyloženě v 15 jsem se rozhodl, že chci dělat videa a můj táta s tím byl vždycky v pohodě, ten to nikdy neřešil, ale moje máma byla vždycky trošku skeptická, vždycky říkala, že jako měl bych mít nějaký papír, ať mám co ukazovat lidem. A já si pamatuju už v těch 15, když jsem jí řekl vyloženě, že chci být youtuber a ona se na mě otočila a hrozně mě zařvala, že to není možný, že takovéhle práce ani neexistuje. Co se týká Riotu, tak vždycky jsem měl u sebe jednoho člověka určitě, se kterým jsem se bavil, a to je Rowan Latency se jmenuje, který teď vede Riot Forge, který vydali Ruined Kinga, vydali Hextech Mayhem, teď možná přijde Nunu. A s ním jsem se hodně bavil, protože já si pamatuju, když on mi jednou náhodně zavolal, že si se mnou jen tak chce popovídat, a teď zpětně, když se nad tím zamyslím, tak mi vlastně došlo, že on si se mnou chtěl popovídat, protože chtěl zjistit, jestli jsem normální člověk, protože ze mě potom udělali postavu ve světě, protože Necrit je vlastně pobočník Viega, to je, který pochází z jeho království. A konec konců, každý člověk jednou udělá chybu, každý má takový ten svůj moment, kdy kariéra možná trošku krachne, takže chtěli vědět, jestli ta moje budoucnost vypadá aspoň trošku světle, jestli jsem normální člověk, protože kdybych teď udělal něco hroznýho, tak Rioti Holt musí žít s tím, že jsem v jejich světě. You may simply call me Necrit. That's me! Well spoken. Don't try to make yourself remember.
darling. Don't look for me, I'm just a story you've been told. So let's pretend a little longer. Cause when we're gone, everything goes on. Pokud bych se měl znovu rozhodnout, jestli bych hrál e-sportové LOLko, tak bych se znovu rozhodl stejně, protože jsem při této kariéře potkal spoustu dobrých kamarádů a úžasných lidí a radši budu flipovat hry v Salek než burgery v Mekáči. Na konci tohle všeho jsem hrozně vděčný LOLku, že mi dali možnost, abych dělal to, co mě v životě baví. Když se hodně snaží člověk, tak se fakt jako dotáhne to daleko, klidně i právě, aby se tím živil. Protože jak se říká, člověk, který pracuje tím, co ho baví, tak nepracuje jedinou minutu v životě. A v mém případě se tohohle snu nehodlám zbavit. LOLko vlastně není jen o tom klikání na klávesnici a nebo na myši. Je to i dobrý způsob, jak potkat tvé kámoše. Kerzi mi úplně vrekl slzy do očí, když jsem ho naposled viděla. Já ho znám třeba od svých, já nevím, od jeho 14 let. A on byl třeba o 3 hlavy menší než já, potom jsem ho viděla na nějaký akci, myslím taky to byl mečer. Koukám na něj a mě přerostl třeba o 2 hlavy. Díky LOLku jsem poznal neskutečně hodně lidí. Myslím, že stovky bych dokonce řekl. A tenkrát kluk, který se mi líbil, tak právě hrál League of Legends, tak jsem se chtěla zapojit a být takovou, co to hraje taky. Vlastně skoro všichni, co mě sledovali z začátku na streamu, tak byli právě z LOLka, protože jsem streamovala LOLko a mám určitě z té doby hodně známých a hodně přátel a vlastně můj nejlepší kamarád, toho jsem poznal přes LOLko, vždycky jsme spolu nadávali. Valná většina mýho jako momentálního okruhu přátel tak je skrz ten e-sport, skrz ten gaming, skrz to League of Legends, takže vlastně ten můj život se kolem toho neustále takhle otáčí. Jsem tak jako joinla solo queue a přidala jsem si random týpka z supporta, protože mi přišel jako fajn. Tak jsme pak hráli spolu solo queue a nebo duo queue a nakonec se stalo tak, že to je můj nejlepší kamarád už nějakým pátým rokem, což jsem si jako v životě nemohla představit, že budeme mít takový jako silný přátelství skrze čistě jenom hru. Hlavně díky cosplayům právě z League of Legends, tak jsem získala jako hodně cosplayerů, kamarádů, se kterými se jako píšeme často a vyměňujeme si různé zkušenosti a tipy na to, jak právě na ty kostýmy a takhle. Poznala jsem vlastně díky tomu moji nejlepší kamarádku, se kterou je teď cosplayujeme a vlastně jsem i díky LOLku poznala svého přítele, takže. Právě teďka jsem tady s crew, s lidma, s kterýma jsem se poznala asi v season 5 a jsme dlouholetí kamarádi a je to s nima super. A od té doby jsme se vlastně viděli nejenom jako ve hře, ale i v reálu. Úžasný, jak prostě hra dokáže takhle prostě propojit lidi. Ale kdybych měl říct jeden takhle jako fajn příběh, tak to můžu říct právě o Filipovi, o Fortanovi. My se známe z Magicu, známe se z LOLka, když jsme hráli ještě Pentavík, když on dělal ten turnaj. Známe se z univerzitní ligy a pak jsme se potkali na komentování, takže LOLko mě s ním furt dokola spojuje a určitě bychom se nebavili, kdyby to tak nebylo. Vítáme vás na vyvrcholení zimní sezony. Já jsem Davkouny, vedle mě je Fortanu. Já si pamatuju hrozně dobrou příhodu. Když jsem hrál ranked hry a všiml jsem si, že jeden člověk má český jméno a zjistil jsem, že vlastně všichni 4 byli tým českých hráčů a úplnou náhodou jsme dali dohromady tým 5 lidí a protože jim tenkrát chyběl, zase úplnou náhodou jim chyběl jeden člověk, tak jsem se k ním připojil a dobrý 2-3 roky jsme fakt vyloženě hráli spolu ranked hry a to všechno byla jenom úplná náhoda tím, že jsem si všiml, že mají český jméno, napsal jsem jim a takhle vzniklo přátelství úplně z ničeho. Díky Hitpointu jsem se seznámil samozřejmě se spoustu lidí a většina z nich jsou moji dobří kamarádi.
Marek, který vlastně za začátku tady stanoval před fabrikou, byl fanoušek a teď je vlastně náš admin a vedoucí produkce, který tady jakoby jeden z prvních začal dělat Obsed of Ring. Strašně moc fandím třeba Márovi, Humanoidovi v LDC. Já jsem s Kangem chodil vlastně do školy, chodil do jiný třídy. Takže vždycky mám obrovskou radost, když jemu se daří, když on třeba ví, že týmu Fnatic nefandím, ale tomu vůbec nevadí, on ví, že jemu to vnitřně přeju. My šli hrát s kamarádama ze střední, jenom nějaký nightcap turnaj a tam samozřejmě jsme vyklepali nějaký dva silver týmy, ale fakt jsem to hrál s klukama, který to hráli pro zábavu a ve třetím kole na nás čekal můj kámoš Mára Humanoid. A to jsme se úplně nebavili, dokonce jejich support si odešel pro pizzu, 40 minut hráli ve čtyřech, ale já si na to strašně moc hezky vzpomínám, protože Mára na mě skočil v bázi, já jsem ho solo killnul a kdo jako z Česka může říct, že solo killnul Humanoida, že jo? A jako postupně ta banda se rozpadala a rozcházeli jsme se a měnili jsme školy a zaměstnání a tady tohleto a už to potom nebylo jako možný. Ale ty vztahy se najednou začaly vytvářet spíš s lidma, který jsem poznával online, právě díky třeba turnajům a podobně. A jeden z lidí, který jsem poznal třeba v roce 2012, tuším, že to bylo 2012 nebo 2011, a který je vlastně doteď jako mým kamarádem, tak je třeba Freeze. Známe se už 12 let, ještě předtím, než jsme hráli LoLko. Otevřel se mi nový svět skrz League of Legends. Jak skrz cestování, tak skrz e-sports, tak skrz českou scénu. I do dnes jsem v kontaktu s různýma lidma, kteří se angažovali v LoLku. A ať už někdy spolu jdeme prostě si zahrát, nebo přijdou k nám a můžeme trávit spolu čas, což je ne, což jsem zažil s jinýma lidma, který se nedrželi úplně u LoLka. Hele, já jsem si osobně v LoLku udělal tři kámoše, které mám do dneška v reálu, jsou to super lidi a myslím si, že kdybychom se nepotkali na tom těžkém bojišti plném adrenalinu, tak by to možná to přátelství jako nemělo takový silný základ. Takže dejte šanci ostatním lidem, i když hrajou tušku jako já na tom midu. I když se jako o LoLku, jako o komunitě říká, že to není jedna z těch nejlepších, tak já se vždycky jako snažím najít jako ty správný lidi a hledat tom to dobrý. A myslím si, že ta komunita je o dost lepší, než lidi říkají. Kdybych měl odpovědět na otázku, čím mě chytil svět Runetery, tak bych vlastně odpověděl, že absolutně ničím ze začátku, protože tak jako všichni hráči League of Legends, tak jsme nikdo lore neřešili. Svět Runetery mě oslovil v jeho barevnosti, krásným lorečkem, které je proplatané. Pro nás tam byl prostě týpek s dvěma sekerama, co nejspíš, asi bude Viking, pak tam byl týpek, který chodí s mečem, jmenuje se Mastery a všichni ho nesnášejí, pak tam byl Nunu a Vilump, ale všichni znali jenom toho Yetiho a pak si teprve po 10 letech všimli, že na něm jezdí nějaký řízek. A svět Runetery mě primárně chytil, když mi začal můj kamarád, nejlepší kámoš, vysvětlovat ten příběh a hrozně mi vyprávěl všechno o tom světě. A já jsem mu byla úplně instantně jako in, protože mám hrozně ráda jakýkoliv příběhy. Jin byl jeden z prvních, který opravdu jako posunul hranice toho, co si rioti můžou dovolit, protože to byl první příběh, kde se jako fakt prolejvala krev, konec konců je to trošku masový vrah. A Rioti udělali skvělou věc, že oni zakomponovali, jednak tam je Shen a Zed, co jsou dva ninjové, kteří se snažili vystopovat Jina, který pracoval jako takzvaný stagehand, pracoval v divadle a trošku na straně vraždil lidi a oni se snažili jako pospojovat všechny ty spojitosti a na základě toho, jak vlastně hrozně morbidní byl, protože konec konců oni museli ho, jak ho museli stopovat, tak museli i hledat všechno, co on natropil, tak začali z toho trošku jako šílet a teď najednou prostě ta jejich mentální stabilita šla dolů a mezi tím Jin si dělal, co chtěl. A je tam prostě skvělý balanc, kdy na jedné straně je tam hrozně dobrý padouch, který ani nemusí mít tak dobrou motivaci, protože jeho jediná motivace je, že chce dělat umění. A na druhé straně jsou prostě ty dva dobráci, který prostě postupně mentálně krachujou tím, že se ho snaží chytit. Tak já si myslím, že snad jenom jednou se zatím stalo, že od té doby, co existuje ten nový svět, že by Rioti vydali příběh, který úplně si neset, a to je Seraphine. To je postava, která je dobrá, ale ten příběh bohužel úplně neposunul nic dopředu, protože všichni už jako mají fakt vysoký standard s těma příběhama. Vždycky, když vyjde nová postava, tak vždycky prostě se odhalí nové věci. A pak přišla ona.
a vlastně jako nic nevysvětlila, prostě jen tak existuje. Dozvěděli jsme se, že vlastně asi je známá, ale vlastně se nic nestalo. Ale samozřejmě to je spojený s tím, že v té době ještě byla KDA, kdy oni začali dělat jejich písničky. A paradoxně její příběh v tom KDA světě je mnohem lepší, než vlastně její příběh v tom normálním světě. Ono, co si budeme povídat, tak existují zlatý český ručičky, kdy Češi jsou prostě fakt dobrý, co se týká ty kreativity. No a někdy ty příběhy jsou napsané tak hrozně dobře, že občas toho rozkvete i umělecká inspirace. Tofu Sinči znám určitě. A vlastně, když jsem začínala, tak jsme byli takový dvě, vlastně dal by se říct, rivalky. Že jsme byli na podobný, co se týče čísel, na podobný vlně a takhle. A taky jsem na ní strašně pyšná. Je to teďka už spíš taková nostalgie, je to někdo, s kým jsem vystoupala společně a každá jsme šli nějakou to svou cestou. V tu dobu jsem GESA hodně LOL šampionů, primárně jenom LOL šampiony. A Riot si mě vlastně všimnul, nebo zaměstnanec Riotu, a bylo to pak v českém klientu. Potom jsem se právě objevila u nich na zdi v kanceláři v Los Angeles, kde je napsaný 300 nejvýznamnějších lidí, co se podílejí o komunitu, a tam jsem právě jedna z nich. Vždycky mě v Artu podpořili a bylo tam pár negativních momentů, ale spíš díky nim jsem vlastně tím, kdo jsem teďka. A jednak, co se týká umění, tak i co se týká skinu, tak zatím se vždycky potvrdilo, že Češi jsou na to fakt dobrý. Nedávno, jestli lidi znají Eclipse Sivr, tak to je vyložený český výrobek, který je úplně skvělý. Já si myslím, že to skvěle to jde ve šlépích mýho nejoblíbenějšího skinu, což je Solar Eclipse Leona. A já jsem jenom nadšený, že druhý skin, který má úplně tu samou tematiku, tak je český výrobek. A nemohl bych si přát víc. Ono je hrozně super vidět, jak tahle hra začala jako jednoduchá mlátička, která byla plná akce, ale postupně jsme dostávali příběhy pro postavy, které jednak dávali lidem možnost trošku utéct z reality a dát jim sílu do života, anebo dokonce jim dali i možnost jejich vlastní práci jako profesionální hráč. No, vím, co by se asi stalo, kdybych nebyl profesionální hráč. Nejspíš bych byl někde u soustruhu teď. A nejspíš bych někde pracoval. Nevím kde, ale rozhodně bych neměl tak pěkný život, jako mám teď. Jako nemyslím si, že jsem to hrál, že bych chtěl být profík. Samozřejmě na ty profíky jsem koukal, obdivoval jsem je všechno. Ale LOLko jsem spíš hrál, protože mě to bavilo. Prostě to byl jenom celý můj život a nic jiného mě nezajímalo. No? Začátku kariéry předcházelo hrát dobře v solo queue, to bylo nejdůležitější, prostě mít co nejvyšší rank, co jde v challengeru. A jakmile jsem měl nějakých 500 bodů, když mi bylo 14, 15, tak už se mě začaly zajímat i zahraniční týmy, takže to byl takový zlomový bod. A první zlomový bod byl, když jsem se rozhodoval, jestli budu streamovat full time, anebo jestli budu profesionální hráč. Jestli chci pokračovat se studie, a nebo chci jít hrát na plný úvazek do zahraničí. Musel jsem zaprvé ukecat rodiče, což nebylo zase tak složité, ale nakonec jsem musel ukecat i sebe, protože jsem nevěděl, co dělat, co když to neklapne. Kariéra e-sportu je určitě nejistá, kdykoliv prostě se může stát, že bude to bez práce, takže je to určitě riskantní. No. Aby ten hráč neskončil tak, že za pár let nebude mít vlastně žádnou zkušenost, žádný titul a bude pět let pozadu od ostatních. No. A řekl jsem si, že to za ten risk stojí, že si myslím, že jsem dost talentovaný na to, abych se tam udržel a že prostě budu dost tvrdě dřít, aby to prostě stálo za to. Když jsem hrál poprvé tu německou ligu, tak mi bylo zrovna čerstvě 16. A vlastně to byl můj první tým, kde jsem měl výplatu. Dostával jsem 11 tisíc, mám takový pocit. Což jako na to, že mi bylo 16, byla dobrá částka. Protože jsem byl ještě malý dítě, co konečně dostává peníze, měl jsem hodně peněz. Protože jsem pořád chodil do školy a hrál jsem jenom po tom, co jsem vlastně přišel ze školy a potrénovali jsme trochu. Takže tam vlastně moji rodiče už viděli, že z toho jako vyděláváme peníze, tak samozřejmě přimouřili oči a začali mě podporovat a podporují samozřejmě doteď. Abych vůbec mohl hrát, tak jsem potřeboval peníze, protože jsem se tím chtěl živit. Já jsem vždycky chtěl víc a víc peněz od těch týmů a proto jsem musel být lepší a žádanější. A tím moji rodiče viděli vlastně, že to má víc a víc smysl. Jednak jsem byl hodně dobrý oproti ostatním v Česku a druhá jsem měl dost štěstí, si myslím. Do spoustu týmů jsem se dostal, protože někdo řekl, že jsem dobrý, nebo tady jsem byl doporučený.
hraní LoLka profesionálně, si myslím, že hodně v mentalitě. Vyhrávat je určitě skvělý, ale je zatím hodně času, který ho do toho všichni musí věnovat a hodně stresu taky, je to celkem těžký na psychiku. Jako není to prostě lehký hrát ty zápasy a třeba prohrát. Můžeš určitě zahrát nejlepší hru, co jsi zahrál kdy v životě a tým prostě týmu se nedařilo a prohrát, to je prostě 5v5 hra, že? Není to 1v1, takže určitě na tom záleží hodně. Tam spousta věcí okolo, že jo, musíš dělat focení, rozhovory, být s týmem, meetingy, takže jako není to úplně, že pořád jenom hraješ LoLko. Ty nejen to, že se snažíš být nejlepším hráčem na serveru, ale potřebuješ být vlastně jako super osobností, která vlastně inspiruje ostatní kolem tebe pro to, aby mohli tě následovat. Já to asi moc nevnímám, i když vím, že hodně lidí prostě mě sleduje, chtějí být jako já, tak si nemyslím, že jsem nějak speciální, já jsem prostě. Nevím, prostě jsem nerd, co hraje hry, to je vše. Pro to tělo to taky není lehký, že pro mě já hraju fakt aktivně od 2.18, takže jako záda mě bolí, krk, všechno, takže o to se člověk musí taky starat. Ještě pak je tam ten pressure, když se hrajou ty zápasy, že jo, na stage. Teď už to je pro mě trošku lepší, ale třeba 2.18 jsem byl, že jo, nervózní jak blázen. Zase na druhou stranu, pokud se vám podaří vyhrát, tak ten pocit vám v životě nic jiného nenahradí. Pořád přemýšlím nad tím, že bych jako chtěl streamovat. Ta volnost toho dělat si, co chceš a vlastně hrát, co chceš. A jako hodně mě to chybí, to streamování. Otázka tomu, budu se k tomu moc vrátit třeba za 5 let, za 4 roky, když teďka budu offline, dejme tomu online 4 roky jako trenér. Kdo ví? To asi největší věc díky LoLku a mý kariéře je, kde jsem všude byl, jaký státy jsem procestoval, jaký města. Bejt v Madison Square Garden v New Yorku byl velký úspěch. Ve Wembley v aréně v Londýně hrát byl velký úspěch. Vždycky tam bylo 12 000 lidí v těch situacích. Tady tyhle ty velký venue jsou vlastně ty úspěchy a ta radost, co mě to dalo, jakože to mělo cenu. Moje nejsnější vzpomínka s LoLkem je, když jsme před rokem a půl s mojím minulým týmem Madlands vyhráli finále LEC proti Rogue. Ještě k tomu to bylo hodně vyrovnaný série, byla to nějak 5. hra, 40. minuta. Byli jsme černý kuň, jakožto tým. Vlastně jsme porazili všechny ty týmy, které nás měly porazit. A potom jsme ve finále prohrávali 0-2. Jsou série, kdy jsem 0-2 a vím prostě, že máme šanci vyhrát tu třetí hru, ale v téhle sérii jsem věděl, že furt máme šanci vyhrát. A z 0-2 jsme to otočili na 3-2. Vyhráli jsme finále, což byl asi nejlepší pocit, jaký jsem zatím v životě cítil, co se štěstí ty týče. Na druhou stranu se ale hrozně uvědomujeme, že to je prostě sport v té hře, nemůžeš pořád vyhrávat. No, začalo to 1. září, kdy jsme šli za dětskou doktorkou, která mi potom, co jsem jí řekl, co mi je, mi řekla, že se mi nechce do školy, že simuluju. A já, že to fakt nesimuluju, tak mě teda poslala na CTčko. No a pak už to šlo rychle. My diagnostikovali rhabdomyosarkom malé pánve, což je v podstatě rakovina, v posledním stádiu. Doktoři mi ze začátku říkali, že tam nejsou skoro žádné šance. A v Praze mi dokonce odmítli léčit, že to je zbytečné, že se mám užít poslední 3 měsíce až 1 měsíc života. Já jsem byl v šoku. Nedokázal jsem tomu vůbec jako věřit. Nedokázal jsem si to ani jako připustit, že tohle by se prostě mně stalo. To se mně nemůže stát, že? Já nejsem prostě jak výjimečej. Proč já bych měl mít tu rakovinu? No, ale stalo se a při celý té léčbě jsem tomu tak jako by nemohl uvěřit. No, první zvrat byl hned po té první léčbě, teda první dávce teda léčby, kdy se mi udělalo líp. A už jsem byl schopný hrát na počítači a vnímat čas. A potom, když jsem dobral celou tu léčbu, tak jsem se cítil úplně normálně zdravý. Dokonce jsem přišel i na Hitpoint Legends. Ale pak se začaly ozývat další rok příznaky vedlejší a začal se to furt zhoršovat a zhoršovat. Nabolovat další nemoci a další.
A pak se to muselo řešit. V té nemocnici jsem neměl vůbec co dělat. Knížky moc nečtu, takže jsem řekl mámě, musím koupit notebook. Tak jsem teda koupil notebook a začal jsem hrát na notebooku. Samozřejmě internet nemocnice je špatný, musel zařídit i internet. Tak jsem začal hrát, sice jsem to ještě necítil na onlineovky, tak jsem hrál nějaký single player, ale pak už jsem pomalu začínal hrávat i to lolko, dostával jsem se víc a víc. V tu dobu jsme hráli Aram turné a s kamarádama a byli jsme neporazitelní. A pak to přešlo, že jsem začal hrát víc solo queue, protože moji kamarádi v 5 ráno nebo od 3 do 5 většinou nehráli. A tak jsem hrál a hrál a hrál. Vytáhl jsem docela elo, neboli rank solo queue. A začal jsem se koukat po proplay, jestli by to jako nemohla být ta cesta. Tak jsem to zkusil. A tam je moje nejvíc ikonická vzpomínka, kdy jsme hráli kvalifikaci na Hitpoint Masters, kde jsme s týmem hráli až do, myslím, že do jedné do večera. Já jsem byl na kapačkách přitom, tekla mi z nosu krev, z pusy krev, měl jsem celou klávesnici od krve. Hráli jsme finále, bylo to 2-2, pátá hra. Já jsem před ní ještě musel, já jsem měl, jak se to jmenuje, infuzi krve. A při infuzi krve se dává takový prášek, který vás uspí. Takže já jsem mezi tou čtvrtou hrou a pátou hrou ještě spal. Ale naštěstí můj kamarád, co ležel vedle mě, taky hrál lolko. V tu dobu byl silver. A ten mě pak vzbudil na to finále a byli jsme ready hrát. No, bohužel jsme i tak prohráli. Ale byla to jedna z nejlepších vzpomínek z devacíce. Měl jsem mýho kamaráda, říká mu jedno kulka, a z toho jsem dokonce ze Silveru, za tu dobu, co jsme leželi vedle sebe, to bylo plus minus půl roku, tak jsem ho ze Silveru dostal do Diamondu. A ne, že jsem ho boostil, já jsem ho to naučil hrát. Loko si teď aktuálně nezahraju kvůli problémy s rukou, který řeším už dlouhodobě, ale furt se to nějak zhoršuje, nedá se to teď vyřešit. Takže teď hraju lolko přes velkou bolest, anebo na práškách. Ale i tak si najdu čas aspoň na nějakou hru i přes tu bolest. Tak můj sen byl vždycky se podívat aspoň na Worlds a setkat se s fanatikama a pak vidět fanatiky vyhrát i Worlds. Setkat se s hráčem z fanatiku a by byl taky sen. Protože jsem jejich dlouhodobý fanoušek, ať už od season 1 jsem koukal, kdy hrál Lamia Zealot, nebo pak X-Packe, Hillsong, všichni jsou takový moje hrdinové trošku. Těžké nemoci jsou hlavně vo hlavě. Všechno jde o tom, jak se přemýšlí. Mně k tomu pomohlo lolko, kde jsem se dokázal odreagovat v jiném světě. Ale určitě spousta lidí se trápí s tím stejným. A hlavní je prostě vydržet a užívat si toho, co můžu. Když vás něco drží nad hladinou, tak se do toho zaměřit a prostě se s tím spojit, jako jsem se spojil já s Lokem. A já mu dlužím svůj život. Za League of Legends eventy v České republice jsem velice ráda, protože lidé, kteří tráví stovky hodin u počítače, se můžou výjimečně setkat se svými spoluhráči i v reálném životě. Já si myslím, že to lolko v Česku, když jako pominem to solo queue, tak to hodně zbližuje ty lidi. Ty eventy, co já jsem zažil, byly jako naprostá bomba. Samozřejmě to nebylo vždycky nejprofesionálnější, známé světa vidily. Hitpoint delay nemá a nikdy neměl. Myslím si, že ta IRL komunita, co chodí na ty lanky a tak, že to je jako super.
Naše League of Legends liga vlastně ze začátku vznikla jako nadšený projekt, který chce právě se věnovat pravidelnímu vysílání a jako mediálnímu zpracování. Každý půl rok organizujeme pro české a slovenské hráče tuto ligu, kde mohou měřit své síly a hrát o nějaké zajímavé ceny, a snažíme se ukázat, že i v malé naší zemi to umíme udělat profesionálně a snažíme se připojit se k tomu takovému hnutí, které je teď po celém světě. Ale jsou tady ještě samozřejmě další projekty a právě na ProGamers navázala Playzone. Určitě to nebyl na začátku nějaký promyšlený kalkul nebo jako business plán. Celý můj vztah ke sportu začal tím, že jsem prostě začal hrát a bavilo mě to. Mít na starosti League of Legends ligu pro Česko a Slovensko je samozřejmě krásný na papíře, ale samozřejmě to obnáší spoustu mravenčí práce, která člověka sem tam baví, sem tam nebaví. Baví mě na tom, že vlastně vytváříme prostředí pro ty hráče, kteří můžou růst, a je krásný vidět hráče jako Humanoid, Karzy, Patrick Neon, který prošli naší soutěží. Svitavy žijou, tak doufám, že to tady do večera ještě pořádně rozjedeme. Teď hrají na té světové stage. Že by třeba Česko bylo na úrovni Španělska, to byl neskutečný úspěch. To Španělsko je tak na tom velice dobře, a když bychom se dostali na podobnou úroveň jako Španělsko, tak by to bylo fakt šílený z malinký země, jako je Česko. Vlastně dneska už jsme v roce 2022 a všechno je poměrně profesionální, ale před těmi 13 lety všechno vznikalo jako na základě nějakého nadšení. Protože ze začátku to byly většinou party kamarádů a hráči, kteří prostě se znali a hráli spolu spíš pro radost a právě s tím cílem, že chcou vyhrát, kdežto teď už vlastně jsou tam i nutné smlouvy, organizace už mají investory, takže ten jakoby přerod za těch 8 let je obrovský. Já si myslím, že League of Legends v Česku dokáže vyprodávat arény. Akorát samozřejmě, pokud budeme mluvit o LEC finále, o Worlds finále, tak to můžeme podle mě prodat klidně i O2 Arenu. Pokud budeme mluvit o českém League of Legends, tak je dobrý zatím se držet v uvozovkách při zemi a pokračovat v růstu tam, kde jsme začali teď. Ale myslím si, že letos jsme dokázali v podstatě celé republice, že ta hra a komunita je neuvěřitelně silná. Že lidi to chtějí a že je to baví a že to mají rádi. A že organizátoři, vlastně všichni organizátoři, nemusí mít strach vzít League of Legends a posadit ho jako samostatnou hru do samostatné arény, a stejně, pokud odvedou dobrou práci, tak to vyprodají. A v tu dobu, kdy já jsem tu hru začínal, jak jsem říkal, to byla prostě taková malá, dala by se říct, malá indie hra. A podle toho vypadal i ten jejich reference systém, který v podstatě byl: za jednoho refernutého kamaráda dostaneš, já myslím, že to bylo nějaké Riot Pointy, pak za 10 si dostal super skin, a pak se to stupňovalo, až nakonec za 1000 referalů, abyste do hry získali svůj vlastní item. Jeden den jsem se zase přihlásil, že to lolko zase zkusím, přece jenom to nemůže být tak špatné, bylo, nešlo mi to, a právě že tam na mě vyskočila tabulka úplně: hej, teď už jsme větší firma, my Riot, takže jsme ready na to, aby jsme se vlastně přesunuli na Referral System 2. V této vylepšené 2.0 verzi už možnost získat vlastní item nebyla, ale já naštěstí zůstal na tom starém. Takže když teďka přejdeš na ten náš nový Referral System 2.0, tak dostaneš velkou odměnu a tak dále. A díky bohu, že já jsem v tu dobu řekl: ne, já chci zůstat na tom starém. Ani já jsem si neuvědomil tu váhu tohle rozhodnutí, protože jsem si říkal, jo, prostě nějaký pop-up, další nezájem. A najednou jsem uvědomil si, že hele, počkej, já jsem vlastně na tom Referral Systemu a na YouTube mám 10 000 lidí, co prostě to by šlo nějak spojit. A tak jsem napsal na support Riotu a zeptám se jich: hele, šlo by i teďka, prostě když už rád je velká firma, se napojit zpátky na ten reference systém, který já mám pořád aktivní, a udělat ten vlastní item? A odpovědí mi bylo: nic. Neodpověděli. Já se jim vůbec nedivím. Tak jsem jim napsal znova a znova, párkrát jsem jim napsal, a v podstatě ten poslední e-mail za těch pár odpovědí bylo něco jako: Ježíš Maria, už nám přestaň psát, dobře. Ale bylo to napsáno velmi kulantně, ale v podstatě to bylo jako: omg, drž už, ale jo, můžeš to ještě udělat. A v ten moment jsme vytáhli vlajky a s naší komunitou jsme vyšli do boje, až nakonec jsme dosáhli té magické hodnoty těch 1000. No a pak nastalo úplné ticho. Úplné ticho. A nakonec, po několika měsících, mi najednou začal zvonit Twitter, v tu dobu, kdy jsem ho ještě používal. Úplně: Steraku, je tohle ten tvůj item? A já:
co? A najednou se si podívám na ten item, který přidali, a byl to vážně Sterax Gage, a pak najednou prostě mi začaly chodit maily, začaly mi chodit další tweety na Twitteru, prostě zvládli jsme to, potvrdili jsme to a 100% bude herní element v League of Legends pojmenovaný po nás, který je tam do dneška, prý je pořád dobrý, teďka aktuální metu nesleduju. A co je pro mě úplně nejlepší, je, že to je víceméně item československé League of Legends community a společně to můžeš postavit na toho Lee Sina a vypleskat kohokoliv, kdo bude proti tobě, a můžeš se cítit velmi hrdě. Na to, že Česká republika je fakt malá země, tak si myslím, že ten dopad, který máme na Rioty a na LoLko, je hodně velký. Jak jsem zmínil, tak ty skiny jsou naprosto výborný, a nebo umění už jenom jakýhokoliv, ať už je to koncept nebo finální výrobek, tak vždycky je poznat, že na něčem pracoval Čech, protože ta úroveň je vždycky o trochu vyšší. Myslím si, že LoLko má před sebou jako velice bohatou budoucnost. Je to hra, která evidentně ty věci dělá správně, a pokud se tady to tempo udrží, tak si myslím, že se bude věnovat, budeme se tady bavit o opravdu světovém fenoménu. LoLko bude něco, co bude napříč společností, budou tady davy diváků, budou tady prodané arény, budou tady tisíce profesionálních hráčů, kteří se tomu LoLko budou věnovat, a z LoLka se stane vlastně druhý fotbal. Ale řekl bych, že ten core koncept té MOBA vlastně hry bude neustále populární, a pokud se tomu Riot bude věnovat, myslím si, že tady opravdu může s námi být hodně dlouho a že to může být do budoucna opravdu takový ten fotbal, hokej a v elektronickém sportu stálice. Tyjo, jako přijde mi úplně zvláštní přemýšlet, že ta hra se bude pořád hrát za 12 let, ale už 12 let je tady a pořád je to snad nejsledovanější e-sports titul, takže jo, já si myslím, že určitě to má zářnou budoucnost před sebou, zvlášť tím, jak Riot Games teďka vyvíjí z Runetery všechny možné další tituly. Myslím si, že otisk, který Česko a Slovensko zanechává na League of Legends, na League of Legends scéně jako celosvětové, je vlastně ve skutečnosti hrozně velký, když to tak na první pohled nemusí vypadat. Máme spoustu skvělých umělců, kteří pro Riot a s Riotem aktivně spolupracují v rámci artů. A máme neuvěřitelný počet na to, jaká jsme malá země, vlastně plně profesionálních hráčů, ať už jde o hráče samozřejmě v druhé lize IRL, což i dřív bylo běžnější, anebo teďka v LEC, kde ten počet lidí, kteří reprezentují vlastně Česko na to, jak jsme malá země, je hrozně moc, a myslím si, že to ukazuje tu naši pověstnou šikovnost, na kterou možná trochu zapomínáme, že jsme sice malá země, ale o to víc se musíme snažit, a když se do něčeho zahryzneme a chceme v tom opravdu být nejlepší, takže umíme vyprodukovat tak neuvěřitelně dobrý výsledky a mít disciplínu k tomu, aby jsme se opravdu na ten vrchol dostali. A jak říkám, v dnešní době na to možná trochu zapomínáme, možná jsme trochu málo hrdí na tohle, ale je to tam, a myslím si, že nám to ti nejšikovnější z nás ukazujou a že je to neodmyslitelnou součástí League of Legends community. So are you gonna die today?